je tato akce spojená s dvěma organizacemi, které to mají těžké, protože se starají za prvé o umírající, což je cesta domů a jejich příbuzný, a za druhé o seniory, což je život 90. Vybrali jsme si vlastně organizace, na kterých se vysílali ani modelky, ani herci, ani žádný problémy medici a podobně, takže ty výběry peněz bývá trochu těžší. Tyhle ty dvě organizace dostanou po 25% toho, co tady vybereme, a zbytek po 12,5% dostanou, co se tady rozhodlo před měsícem losováním, 4 účastníci velkého redakčního vysoce oceňovaného projektu Chudé Česko, což jsou 4 lidi, kteří se s náma svěřili se svým velmi krušným životem, těžce zadlužený a podobně, takže těm pomůžeme tak, aby se to nedostalo do ruky exekutorů malej. Tak předávám slovo dražitel. Tak jenom tahle aukce vlastně běží od roku 2005 a vzniklo to jako takový spontánní projekt, kdy nám během roku a zejména v závěru roku chodí různé dárky, a protože bylo komplikované to vracet, aby to nebylo v rozporu s kodexem, tak se vymyslela tahle aukce, která vlastně od té doby funguje, a kupujeme si to zpátky, protože dneska jsem tady zaznamenal vlastně pár dotazů, přestože chodili od Martina maily, jako co to vlastně je a jak to funguje. Takže my jsme si tímhle vyřešili ten etický problém v tom smyslu přijímat nějaký dárky, protože on je často velmi komplikovaný je vrátit. Jo? Jako, není to úplně jednoduchý, že si nás ty firmy pinkaly, takže tahle aukce funguje od roku 2005 a nevím, jestli tady Martin říkal, za tu dobu se vybralo skoro 2 miliony korun. Přes 2 miliony korun. Začneme lahví dobrého šampaňského. Je tady Frank Bondy Grand Prix. Měla mě kůlka, už to kontroloval na Facebooku, teda na Facebooku, na internetu. Je to kvalitní šampaňské. Vyvolávací cena je vždycky 1 koruna. To já už opakovat nebudu, protože já vždycky řeknu koruna, ozve se 500. Takže vyvolávací cena 1 koruna. 500. 500 promila na Mikulku. Dá někdo víc? Tisíc. Tisíc poprvé, 1000 podruhé. Já tomu dávám síťovku ještě. Tady 1500. 1500. 1500 se síťovkou, 1500 poprvé, 1500 podruhé a 1500 potřetí. Gratulujeme. Teda. Po druhé, 10 000 po třetí, nic se nebude dělat!